kapitola 0 až 20b, strana 16, cvičení 4, přečteme si zadání, spočítej a napiš. Budeme počítat písemné odčítání. Připomeneme si, počítáme od spoda nahoru a říkáme a kolik je. Kdybychom si to nedovedli představit, vzpomeneme si například 3 a kolik je. Osm, tři a kolik je osm a pět je osm. Další příklad. Čtyři a kolik je devět a pět je devět. Šest a kolik je sedm a jedna je sedm. Nula a kolik je dvě a dvě. Sedm a kolik je devět. A dvě je devět, tři. A kolik je šest? A tři je šest. Zvládli jsme, pochopili jsme, tak to jsem moc rád, takže už umíte nejenom písemně sčítat, ale i písemně odčítat.